Ahoj, nedalo mi to. Vytáhla jsem svoje pero, které se připojí k počítači USBčkem. Ono se to nahřeje a pak píšete přes folii a ona ten papír pod tím pozlatí. Já mám to nejtenčí, vyrábí si s bluzními hroty a v obchodu Action mají také takovéhle, ale za desetinovou cenu. Nevím, jestli funguje, neskoušela jsem ho a moc tomu nevěřím. Já nemám ráda úplně levné spotřebiče. Ale mám tady tu folii, která nám nefungovala na foliování v laminátoru. Nicméně úplně perfektně opravdu funguje s perem. Funguje to tak, že prostě kreslíte cokoliv. A jak je ten hrot zahřátý, já na něj samozřejmě nebudu sahat, protože to je teplý, tak když kreslíte přes tu folii, zase koukáte na tu stranu, která je hezká. Mám normálně papír, folii a hele. Takže tajemství odhaleno. Levné folie z obchodu Action fungují. S touhlenstou tuškou nebo s tím elektrickým perem. Já ani nevím, jestli to jejich se dává taky do USBčka, nebo jestli to je přímo do elektriky. Já nevím, proč to, myslím VR Memory Keepers, proč se to dává do USBčka, ale takhle to navrhli, takhle to funguje a já jsem ráda, že ty folie můžu takhle hezky využít. Alespoň pro tuhle techniku, já to sundám, dám tohle stranu, ať se nespálím. Zkusím to tady trošku, nemám úplně světlo, teď. Hele, funguje. Nic se neodlepuje, nic nemůžete odškrábat nechtem. Jo, paráda, takže levné folie z obchodu Action nestrkat do laminátoru, ale používat je zásadně s tím laminovacím perem. Nevím, jaké to má přesně název. Asi laminovací pero nebo laminovací zlatící. Prostě s tímhle s tím perem na elektriku. Tak jo, mějte se fajn, ahoj.